Ty mají rozhodovat. Dávali záznamy, jako zápasů. To zápasů a... Jdeš! Pěkně! A jdeš, to je ono! To je tvoja lobda! No je tam! Výborné, chlapci! Už se nám raz vyhlo, duša možná. Říkáme to nejdra, vedeme na trafie. Rozsaď, sudí! Nebo rozsaď, jen ten. Je to pravý pohledaj, říká nám. Mám asistenciu. Vai, colorado!